Lásko, snažíš se změnit svůj život, ale stále sebe i druhý kritizuješ. Víš, ona kritika nás energeticky dává dolů. A tím, že kritizujeme druhé, dáváme jim energetickou moc nad námi samotnými. A pokud my sami jsme kritizováni, energie je sice na naší straně, avšak je stále z nízkého pole. Proto, pokud máš tendenci stále ještě druhé i sebe kritizovat, je třeba kritiku zakončit pochvalou na stranu kritizovaného i na stranu sebe samotné, aby si vyrovnala to pole těch energií, jenž doteď bylo v nízké energii. A pokud se dozvíš kritiku na svoji osobu, tak se pochval. A můžeš se pochválit nahlas, pokud na to máš odvahu, a pokud na to nemáš odvahu, tak stále je to v pořádku, ale pochval se aspoň uvnitř své vlastní hlavy. A pokud budeš dávat pochvalu, vždy to dej v kontextu, vždy to dej v tom daném tématu, ve kterým ty jsi byla kritizovaná nebo ty jsi někoho kritizovala. Protože aby to nebyla každá jiná ves.